My máme obrovskou radost, že to dneska nebude 4-0, ale že půjdeme aspoň do těch 5 zápasů. Jsem rád, že MDK takhle zaskočili a trošku i v tom kontextu, když jsme se bavili o tom, že Heretics se trochu zlepšili, můžou potrápit ty týmy na spodku. Potom třeba tušíme, že by GX mohli zaskočit oslabené Fnatic, ale já se začínám neskutečně těšit na playoffs a MDK i BDS mi teď dali trošku víru. League of Legends a MDK zůstávají na Red Side, jak jsme se bavili. Jo, já jsem s tebou, my potřebujeme víc dobrýho League of Legends tady v Evropě, to jsme úplně nedostávali v těch základní části, protože tam byly jako 4 týmy, co hráli dobře, zbytek, no, nedokázal bych říct moc pozitivního po těch dalších týmech, bohužel, ale to bych je rád pochválil. Je to aspoň 50-50, že jo? Bylo o tom, že Heretics a MDK by mohli jít nahoru na základě toho závěru té základní části, tak a MDK šel nahoru. Heretics úplně ne. Gorky Zeri? Zera first pick. To je ta adaptace, líbí se mně, že MDK se vrátili k tomu Rel banu, potom co z nějakého neznámého důvodu zabanovali Alistara v té druhém místo Rel. To doteď jako mi prostě jenom je záhada v mé hlavě, kterou nejsem schopný rozluštit. Zeri znovu prosupu k velikým úspěchu. Myslím, že i teďka BDS nedropnou tu Marksman roli a získají něco pro Ice. Může to být ta Kai'Sa, může to být ta Jinx, který byl vždycky banovaný v té druhé fázi. BDS drží bany snad stejný, jestli se nepletu. Protože tam snad není ani žádná změna. Tristana k té Zeri. Zase MDK preferují tu Tristana stranu matchupu. Gorky Jinx? I když Freskovi mu to většinou v early game nevychází, to je potřeba si pohlídat. Protože buď Freskovi uhraje lépe tu early game, což myslím, že často tam jako dělá zbytečné chyby, tak to může také MDK dost dopomoct. To je hovor na Rengara, se kterým to Aloja jednou nepořídil, to si pamatuju. Jednou MDK hrali Rengara a nebylo to ono. Je, překvápko to. Korky a co teď? Jinx nebo preferenční support. Díval to Nautilus, může to být Leona, která má obrovskou preferenci po světě. Ale jestli to nebude support, tak vem tu Jinx. Jo, dobrý. Normálně já jsem spokojený. Co teď do té jungle? Thalia, jasný. Jo, právě, jo, MDK jsou v té podobné situaci, že jo, myslím si, že o dost větší hodnotu mají ty ADC bany té druhé fázi, než třeba ty vlastně top lane bany, které většinou času dávali BDS proti Mirvinovi, aby měl Adam příjemnější čas. Tak, že se radši zjistíš toho dobrýho Marksmana. Můžeme škrtat teda supporty a potenciálně jít hodně hluboko, co se týká obou champion poolu, obou support hráčů. Pam na Lulu. Lulu, no. Yumi. A nebo ty jo, to je takový, nějaký. A tak třeba probít, jestli tam otevírá s tou Jinx Thresh? Myslím, že může být zajímavé. OK. Rozhodně. Máš tam oni range, ale zase pak bys asi potřeboval fakt jako nějaký zase engage. Thresh do Zeri, takže možná ne úplně ten nejlákavější Thresh spot. Něco plesnivě Thresh do Zeri teda za mě. A tak Zeriuko, nemůžeš, tak máš lanternu, ale pravda, že tím tam není nic moc, co by mohlo Jinx ohrozit, takže Thresh asi pouštím. Nautilus, Alistar. Je tam ta Leona jenom. A Leona na 4. Leona, Braum. Teď co BDS, zabanují Leonu a pěknou si Brauma třeba pro sebe? Tam pořád ta Renata třeba, že jo, kdyby jsi chtěl nějakého toho polo enchantra. Zase bana Niko. Jo, to je jasný Renekton pro BDS. A tohle Leona. A ještě Rakan tam je. Tady je MDK třeba, Já jsem Leona Rakan trade. Nebo Lulu. Zajímavý, že MDK preferují tohle, ale zase ví, že Jinx asi nebude schopná tě nějak vytrestat s tou Leonou, když Leona silný early game support, fajn do Rakana. A silnou tu early game, to Rakanovi úplně říct nedá. Tak vlastně Zeri je to docela jedno. A hlavně jako Rakan je skvělým doplňkem, to je Zeri, protože Zeri skočí přes zeď, Rakan může následovat. Rakan skočí přes zeď, Zeri může následovat. Blitzcrank. Ale. Prolabrováno, tak to je hodně zajímavé. Je pravda, že těch cílů na grab je tam dost. Ať už grabneš kohokoliv, kdo nejspíš není Mirvin, tak seš spokojený, takže tenhle Blitzpick mě baví a zase myslím si, že BDS se uvařili v tomhle draftu a poprvé jsem s tím i asi trochu víc spokojený. Nebo minimálně myslím si, že BDS našel svůj nejlepší draft. Mirvin omoknekl se na to. Ten může body blokovat i hooky. O, to Labrova. Já jsem teda hodně nadšený pro Blitze tady. Mervan, toho chytat nemůžeš, nechceš, Freskovi má úskok a Zeri je docela mobilní. Takže nejspíš to bude Elioja nebo Alvi, koho budeš mainly chytat.
Jako viděl jsem i víc friendly Blitzcrank hry, teda pro Blitzcranka. Jo, tak to asi jo. Než tady, ale jo, jo, určitě, jako souhlasím s tím, že je to dost zajímavý, ale ta preference nad Leonou, ok, ok. Pojďme teda na to. Líbí se mi, ale i tak, asi víc se mají BDS. Pořád za mě ta nejsilnější jungle mi dvojka, Corki plus Zera. Máš tam Jinx do Zery, to jsme chtěli vidět. Nějaký komfort pro Ice, Adam taky na komfortu. A Labrov na něčem pikantnějším. Myslím si, že tohle, pokud něco může být ta hra BDS, na kterou jsme čekali, tak tahle. No, musí to přijít, protože ať už BDS, jenom to, že by dropli dolů z bracketu, jedno, by to 0-2 nebo 1-2. Bylo by to velký překvapení a bylo by to možná, ne asi velký množství otazníků, ale pořád nějaký otazníky, protože já jsem opravdu v BDS měl obrovskou jistotu. Počne s tím, že G2 měli porazit KC, tak že by BDS měli zvládnout MDK. Docela hravě levou zadní. No, to se tak neděje a tenhle druhý BO3 duel letních playoff došel až do třetí mapy. MDK se drží na Terracite celou sérii, což je taky docela specifický. A teďka se vrátili k těm banům z první mapy. Labrov nemá rel. Tak uvidíme, jak mu to sedne na tom Blitzcrankovi. Jeden z piku, který není nic úplně novýho pro Labrova. Labrov je hráč, který když tam vidí ten Blitz spot, tak toho Blitz si takhle vytasí a tady to prostě cítil. Tady to viděl, že Blitz by mohl zafungovat. Jsem velice zvědavý, jak tam ty gerby budou lítat, protože Blitz v rámci tohohle není úplně moc spolehlivý pick, že jo? Je samozřejmě pravda, že nějaký ty gerby eventuálně najdeš, ale není to úplná Leona, možná proč nepřišla ono, že si říkáš, že tam tolik dešu. Zase? Ale i před Blitzem jako můžeš deštnout právě. Já jsem byl nadšený z evropskýho hráče na Blitzcrankovi a pokud si dobře vzpomínám, tak to byl právě Labrov. A možná i Alvi. Ale tam si nejsem tolik jistý, ale myslím si, že v jarním splitu tak to byl právě Labrov, který takhle docela dával. Mm-hmm, jo, jo. Ale fakt možná se pletu, ale myslím si, že ne. Tak dobře, nebo moje paměť tak šikovná není. Já si to ověřím v klidu. No, mám trochu spaný oblice taky s Labrovem, takže já si myslím, že jdeš správnou cestou. Pojďme to rozseknout. Elva zpátky na Talia k velkému úspěchu. I před vlastně, nebo takhle Zyra byla first pick, což myslím, že je taky dobrý read ze startu. Jsme tu Zyru trochu ignorovali a prošla nám až na R4 pro Medlionsko i v té první mapě. A no, first pickujeme Zyru. Jo, hrál tam tři Blitzcranky ve Vintru, no, po sobě. Týlu postavy. A velmi dobře. Jo, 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 asi to bude Labrov. To si tak pamatuju. Já jsem svůj Jinx, jo, a to může být taky obrovský talking. Právě. Proč by to měli zvládnout? Protože konečně Ice má postavu, která není úplně jako tím meta marksmanem, ale která fungovala výborně v BDS. Kdykoliv vyhráli ten split a byl to tým, který ze všech celků falící hrál Jinx úplně nejvíc. I s Crownym, hele. Jo, jo, ta Jinx se toho drží. I ta Zeri vlastně, že jo. To, nebo požadavky na Zeri? To, aby tě vzali jako marksmana do BDS, je, že hraješ Jinx. To je první otázka na přijímacím pohovoru. Hraješ Jinx? Ano, jsi přijat. Jo, čeknou ti OPGG. To je tvůj nejvíc hraný šampion. Je to Jinx, tak máš pás, takže trénujte. Až Ice se nabere nějaký ještě jiný víc najetej tým. Tož, no. Těžko říct. Tak moc není, ale v Evropě. Ice musí ale do flashe. Dva, dvojka na botu. Tohle je pár dobře pro MDK. Pouze heal za cenu flashe. A máš obrovskou výhodu na životy. I na potion. Ice přichází o flash. To je úplně to nejdůležitější z téhle výměny. A nemít flash na Jinx. Když tvůj support je Blitzcrank a hraješ proti Zeri s Rakanem, může být velice nepříjemný. A ještě je tam ta Thalia, která fáfuje robotu. Když tam jsou level 6, ale právě Loja se tam taky může brzo podívat. Flashnou ti na hlavu. Jo, tohle je tvrdý start pro botlinku BDS. Alve může flashnout dopředu. Vedně do seismic shuffu a do knockupu, jakmile tam jdou a bude zase. Shio je rychlejší. Teď ne o tolik, jako v tom předchozím zápase. A on to zase dožene, milion kytek. No, tak o jeden camp. Není to bylo o dva, což je zajímavý, že jsem to takhle měnil. Na to půl early push pro Adama, ale Pervin sfarmil to, co je potřeba. Čo je na vardě. Freskovi nedostane ten King Hodzili. Já doufám ještě, když prošel na vardě. To je něco, co se Freskovi opětovaně dělo. Zatím Freskovi dobře, to je první level, vede opět CS-ek.
Jo, no, tohle je ten Seismic Shove a Shio musí flashnout. Flashuje, hledá ale skvělej root, Freskovi to ještě zkusí přeflashovat, ta bombička tíká Elioja. Tady jde zpátky Nuke, ale bude pokračovat taktéž se svým flashem, co tenhle Seismic Shove, ten Elioju zachrání a nakonec to končí jeden za jednoho. Tady možná, kdyby Freskovi stihl potom Rocket Jumpu flashnout hnedka. Ten snare, nevím, jaký přesně byl ten time, musel bych to vidět znovu. Wow. Do midlane jde Supa, ale bude grabnout pod věž. Alvaro se snaží zachránit, tam Supa nemá ani ten kill, co Nuke. Ten by měl přežít tu bombičku. A MDK s hrozně YOLO playem na midu si jenom namlátili, jenom spadli. A jedeme dál. Na zem. Adam bude brát solo kill, nakonec ne. Level up. To stíhá, Mirven je naživu. Ice dostává svůj čas solo na botlane, Shield přizběhá na top. A teda, jestli někdy ty poslední, ty rozhodující hry tam bývají nervózní, tak tohle je jenom brutální řežba. Jo, tohle to tady naopak sebevědomí, že jo. Úplně na maximum. Nikdo se ničeho nebojí, všichni jsou hrát každý play, když vidí tu šanci. Jdou potom, seštěno potrženo, na gold je úplně vyrovnaný. Rovníme znovu tenhle takhle, já budu sledovat, jak to ten time je, protože to bylo super. Freskovi vyskočil, jo, měl tam malou chvilku, kdy mohl flashovat. Musel samozřejmě číst, že přijde ten snare, aby se to podařilo, tak ještě třeba by to bylo. Bys byl ven z toho playe, Grand Anderse projde, Alvaro chycenej po tou věží, ale ten další je ten neprojde, Alvaro by měl být v pohodě. Jo, nakonec bude. Uf, začíná nám to teda pěkně divoce, znovu čtyři kaly, tentokrát mečnutý jak na midlane, tak i mezi marksmeny. A nám pro něho tentokrát nepůjde, možná s dalším resetem. Ale i takhle je to poměrně dost na peníze. Jsme vyrovnáni. Pro Ice je docela důležitý zůstat chvilku sám na botlane, ale vlastně nic z toho není. Žádná výhoda ani úplně ne na XP. Rád bych to bral jako docela výhodu pro MDK, protože u BDS bych udělal argument aspoň pro Ice, který je těžký start a teďka even, a nemají ty flashe, takže by mohl být v pohodě a ten flash bude mít dřív než oponenti, takže tam nebude prostě ta flash disadvantage pro něj, ale na topu Kassante, co má Brumblevest reset do Renska, fajn, jungle máš výhodu, dva kly pro Aloyu, hlavně na midlane Fersko, který vždycky tuhle série hraje, po třetí jen stejný matchup, vždycky v něm tackle, tak teďka vede o hezkých 10 CS a má dobrý první reset, nebudou tam úplně ty early steel caps pro Nuka, to si myslím, že Fersko mu dost pomůže a že možná tuhle hru úplně, nejme tomu, přeskočí tu slabou fázi Tristan do Corkio, bude rovnou aktivovaný. Počkej, tam furt ty boty přijdou, Tome, a ono to se zvrtne, jo. Ale děje se něco, na co zvyklí úplně nejsme. 6.30, ne 16.30 na timeru a padá první drak. Jo, je to tak, no. Poprvé v sérii. Drak padne docela brzo, nevím, jestli předtím možná někde padl nějaký early drak a pak jsme ignorovali později. Nepadli. To trvalo jenom hrozně dlouho ten první. To je hodně zajímavé. Protože je ten grab Drake trade bereme jako úplný standard. A teď tam bude Chemtech Soul a budeme zklamaný. No to už je jedno. Okay. Chemtech Soul a ne Chemtech Soul. Ale právě ani nemusela mít Drake a stejně by byla zatraceně zajímavá. To je pravda. Nepotřebujeme draky. Když mi nám to ukázali první druhou mapu. 4x KO, to teda jako, no, to už tak jako strhující není. Takže to, jako je to hodně free goal. Jo. To se takhle můžeš, tam se to hodně projevalo, ty kozí hry. Kdy třeba jenom tři hráči šli pro KO, ale teďka všichni ví, že je to o tom scalingu, je to o tom prostě, kdy těch pěkných 400 goldů to vygeneruje KO a pak ještě to můžeš prodat. Dohromady to dá nějakých, já přemýšlím, něco kolem 500, myslím, je ten jako net gain, je ten zisk. To ten spálený plát, a jestli tam přijde a pořád věžička má minimum životu, takže s jednou raketkou by Ice měl být schopný si takhle to kilečko navíc pojistit. Bacha Nuku, nejsou tam ty steel caps, to nevadí, Freskvy stejně musí vyhultit. Uf. Tenhle Rocket Grab nenašel svůj cíl. Adam nemá úplně dobrý nákup už poměrně dlouho.
To mu úplně nechutná. Alvaro do midu, společně s Elio. Shio bude docela daleko, tohle může Labrova stát minimálně flash. A mělo by, je tady ale seismič a položená bombička, Labrov ještě zkusí flashnout. Jo, tak zvládlo to. Bylo hodně close. Myslím, že to Fresco je mohl hrát nějak s flashem. Asi jo. Někdo další? Možná ale jako je tohle dobrý. Pro něj. Zase viděli jsme, jak to dopadalo, že MDK skakali pod věž mě dvou BDS, tak se určitě řekla, máme flash, Alvaro musí back. Tak to má, tady máme tu fázi na midlane. O pár minut později. Tak to jsem zvědav teda. Nebo teď vím asi, co se stane, když jsem korky. Zase, ta výhoda je dost velká, to je 20 milionů. Jo, jako Freskovi mu prostě stačí jenom klidně nechat Newka pushovat, ale jenom farmit a... Že na tom za mě hrozně fajn, zatím nejlepší start pro Freskovi. Tuhle hru v tomhle matchupu, který hraje po třetí v kuse. Jo, souhlasím, zase taky. Nevím, jestli říct, že nejmenší pozornost na midlane. My jsme opravdu midu vědomali hodně, tam byl ten Twitch gang, že jo, v první hře. Ve druhé jsme pořád rotovali do midu. A oba týmy vědí, že tenhle matchup může být stěžejní. Aspoň pro nějaké diktování tempa. Alvaro bude nejspíš muset flashnout a to nestíhá. Dobrý odchyt. Labrov si svůj cíl našel. Alvaro vytáhnout. Myslím, že se dal docela číst. Že tam každý může svičeknout jenom tak a možná tu vadu pokládat po zdi. Tupa, dash, ne, co Labrov nemá. Ten grab. Tomu teda nevyšel. A i se prohodí do topu na bot na porti Adam. Mervin ale je schopný sebrat aspoň ten plát. Eclipse dokončený pro Adama. Nebude to teda Black Weaver. Jako v tom předchozím zápase. Jo, Adam neportí na bot. Což znamená, že jde jsou hrát ty grabíky hodně. Na grabíky. Toshio, kam půjde? Flashuje, ale tam už čeká Elioja. Dobrý seismic shaft, velká ale ultimátka, ještě použitá očia a najednou ty grabíky hrát nemůžeš. A zase 3-3. Já nechápu co. Ty máš rád farmok a nemáš rád, že to 3-3 na graby. To jsou... Já chci 6-0. To jsou jako velice odlet specific. Já jsem divnej prostě. Můžeš to říct, klidně. Je to hodně divný. Je to hodně divný, ale odchytná Adama. O, ještě Ice zůstává. A je teda chycenej trochu takhle zaraz. Nuke frčí ke svýmu týmu, ale... Nevím, jestli tohle BDS vůbec můžou hrát. A, tady čau. Je vytažený Labrov. A hrozně jednoduchá záležitost s tímhle alloutem. Mhm. Jo, tam se schoval Kassante do třetího kraku. To Labrov nečetl. Aha. Samozřejmě ten odchyt je smrtící skrz ten all-out. Skrz to zaděram, nebo je to Nuke, co naportí teďka na botline. A něco s farmí. Ale MDK mají fantastický start do téhle hry. Kassante úplně v chillu proti tomu Renektonu. Podrží se bohu, co ten Renekton úplně nesklízí úspěch. 700 páďa na midlane. Pro Adama. Na to midu. Už je dost. A na botu. Je to early popnutý kal, takže trochu to stáhne, až někdo stakuje ten svůj. Na botu ty kaly máme hodně podobně. Ale víme, že už těchhle jako 6, nebo těch 700 na botu se nám udrží. Na midu to možná klesne nějaký 3, ale i to je velice dobrý pro tu Tristánu, protože to vidět, že ta Tristána mimo tu lane phase, pořád takhle pak sešne mid game a late game, tak se mě ty, těch možností má prostě víc, jak může hrát ty fighty a Freskovi nám ukázal, že on to prostě umí pak s tou Tristánou rozjet, jak má skončí lenka a už nemusí tak moc trpět proti tomu korku. Dvojka teda ve výhodě, druhý drak na mapě. Tam už frčí Freskovi. Že bysme měli i druhýho draka, takhle brzo. Dobře, MDK. Tedy no, spatřili skulinku. V tom, že draky tolik nehrajeme. Ani se na tu soulu nekoukej. Smutné. No to ale je Rift zábavný. No, tak to se pak nedivím, že ty draky nechceš hrát, když se může stát tohle, no. A tak Rift je dobrý. Jo. Pro mě jako každá... Chemtech prostě se volá na prd, ale má dobrý, má nejlepší Rift. Možná potom Infernal, aby možná sbíráš ty pamík. Mám rád i ten Hextech, teda ale... Na koukání mám rád Hextech, protože je rychlejší. Na hraní vůbec, protože já ty Hexportály prostě neberu. Jo, jo, Hextech je fun, ale
Tam je právě ty velký kytky a i to množství těch kytek. Vraťte starýho Chemtech Rifta. Ne, to v žádném případě. Mlha. To bys byl ještě, to už bys nebyl jenom divnej, to bys byl jenom, jak to říct, advokát proti League of Legends. Proti lidskosti, když máš rád Varmok, nemáš rád, když ho 3-3 na graby a ještě bys chtěl vrátit mlhu. Nechci vrátit mlhu, to bylo hrozný. To bylo hodně frustrující. Třeba novýho draka, že jo, brzo. To by chtělo. Jakýho? Duhovýho třeba. Já nevím. Tak bleskovýho, ale to je Hextech už. A to vím, že ani nejsem moc dobrý. Jsem chvilku zahrabat v hlavě, ale... Třeba ledovýho, že jo? Jo. Chloby. Že by tam byly, jo, že by tam byly nějaký kluziště na tom. Třeba. Tedy by sloubovali. A nebo zrychlovali, podle nějak. Nebo by se tam prostě hýbal nějak, i když to by se pro mě rozbilo League of Legends, to by bylo špagetiko. A pasivka by byla... Kdyby se tam, jako, kdyby se rozběhl jedním, že bys mohl méně manévrovat do stran, že jo? Stejně jako na ledu. Okay. Kdyby se prostě rozbil tím jedným směrem a pak by bylo těžší jít zlá doprava. Prostě bys měl jenom víc pohybu na sebe. A co by dělala Soul, ale? Lissandra pasivku, něco takovýho? Jo, že bys prostě okopčil Lissandru. A nebo že bys dal třeba root na někoho, koho trefíš, nevím. To zní hodně OP. Bylo to hodně silné. Alvi to napraví flashem. Alvi má ještě tuhle pojistku, Labrov netrefuje hook a nakonec to vychází. Dva killy. Double kill pro Elioju. A MDK našli další play. Když to možná na začátku vypadalo trošku šíleně. Skoro 3000 goldů, MDK to mají rozehraný skvěle. Herald na midlane, first break goldy padnou a k tomu otevřená mapa. To tak, ten narůst je obrovský. Jungle 1200. Teď pro Leuchu to bylo srovnaný. Herald ještě charge tu minoucí dvojku, 1100 na botu. Budu skoro tisícovko, fraskuje bere věž. Mervin bere taky věž na botlane. A tam vůbec nestačí s tím Renektonem. Renekton blind pick neslaví úplně úspěch pro BDS ani tuhle hru. Poprvé poklipu, druhé kesanta naraží do těch tanků. Dává těžkou out jungle dneska, Tome. To je potřeba hrozně zmínit. A MDK. Mají i ty dva Drakey. Teďka jako jo, je to Chemtech solo, ale je to další extra vinklenci. Jo, tady to trochu narval do té zdi, ale vůbec nevadí, protože tady byl BDS hrozně daleko v nepřátelské jungli. MDK. Je tam obolita, to je ta síla, Zeri s Rakanem stali a tam chvilku nikdo není, může to být jenom ten Rakan, který ho vidíš a najednou ani nemrkneš, Rakan na tebe naletí a vývrzvol. A Zeri, a Tristan taky může přeskočit, ta mobilita, kterou mají MDK, je obrovská. A to pro šampiony, jako je Blitz, jako je Jinx, jako je Zyra, kteří nemají žádný dash lesing kitu, tak může být velice, ale velice nepříjemný, jako jsme teď mohli vidět. A MDK v tom dál může pokračovat, krásný play, BDS. Dál ztrácí 4k goldu v 17. minutě. Nejsme zvyklí celkově BDS dělat takhle ty chyby, ale být obecně i v takhle velkých deficitech. To se BDS neděje. BDS byl vždycky mistři těch crossmap playů, že tu hru prostě uklidní, dokážou vyměnit objektivy. A vteře se zpamatovat, ale o tu schopnost dneska BDS přišli. Celkově i ty drafty nám dneska přišly. No ty preference, občas zvláštnější. Já se drahý play. 3-0 na věže, 4 500 v součtu. Za půl minuty ztrácíš i soul point. No, Lobrov tě teďka nemůže překvapit domů za flashem, ale na tom fightu, když ho vidíš, že malý vítězství pro MDK. Litr na 4 linkách. Parádně rozjená hra. A i Kassantec bude Thornmail, Steel Cap do Gauntlety, pak trochu Magic Restu. To vydrží fakt dost, si myslím. A vzhledem k tomu, že BDS jsou pozadu, tak než přijdou ty penetami. No taky chvilku potrvá. Je to drahý. EP play od BDS na freskového. Ten může jít horem, ale BDS mu nebinul zleva, možná Labrov by ho mohl chytit, ne. BDS by to nestíhal, ale možná Labrov by se dostal na ten grab range, ale z jakého týmu ne? Sipa nejspíš nemá nákup, ale toho draka by to asi nemělo změnit, je to tak. BDS nestíhají dneska. Tohle více mě perfektní hra o MDK, tady všechno, co mělo zafungovat, tak zafungovalo. To fungovaly věci, které jsme si úplně nemysleli, že budou fungovat, že třeba Tristana skončí s výhrou už během té lane phase.
A to, že i Mervin na tom bude tak dobře s tím Kasátem, to je velký průšvih. To byl jeden gang do topu, a který byl hodně close, jo, tam byl ten level up, pár životů zbylo, ale Adam úplně nečetl pohyb Elioi. Ten opravdu rozjel tuhle hru, 100% killová participace od šampiona LDC. Který s našimi borci, s Matyášem a Márou, sbíral tituly a byl považován jako nejlepší evropský jungler. A jako jedna ta naděje, když třeba západní jungleři, že jo, úplně zpravidla dostávali gepnuto. Ning, potom Tian, MVP těch světových šampionátů v finále. Čekalo se na to, kteří jungleři to budou. Přišel Inspired, přišel Elioi a ti té naší jungly dali obrovskou úroveň. To je Mervin. To ten Grapple se zajímá, Labrov by mohl být chycený. Nestihne ale já odříznout, to vyverzoval Labrova směrem k jeho týmu. Agresivně nemůže jít. Ale to je solidní pokus. Hraješ na to, že Blitz nemá flash. Labrov přežívá. Tady baří jako dalšího, kdo není Mervin. Trochu napokolo Mervina. Labrov se ale musí stáhnout, supa. Agresivně s tou ultimátkou. Vyhozený cooldowny. MDK to tady moc nezískávají, zkouší, loví. Nadhazují tu udičku, ale zatím žádná velká ryba se v tomhle play nechytla. MDK se budou muset spokojit tou vizí s tím, že sebrali nějaký jungle camp. A teď budeme čekat nejspíš na spawn toho Drakea. MDK jsou hodně napřed, ale myslím si, že dost napřed na to, aby mohli forceout Barona, aby se to mohlo hodně zvrtnout ještě. Ale BDS pořád měli respekt z toho, že ten Baron Call by tam přicházet mohl, protože ta vize. BDS nevidí vůbec nic kolem toho Barona, ani ve své jungle. Tahle série poměrně crazy, takže nedivím se. Tendence tohle série k tomu trošku nasvědčovala. 5000 v 21. Supa bude brzo na třech. Můžeme klidně čekat ty dvě minuty, tohle je brzká soula. Mervin hodně daleko. Ale Ice může být hrozně doomed. Ice čeká. Ice pořád čeká a teď je hotovej. Mervin vyběhne na Ice, zkusí mu spálit aspoň flash, to Ice se nedaří. Ale to Labrov takový štěstí mít nejspíš nebude, velký jučko od Chia. Excited ale nepřichází, Adam to zkouší hrát, Supa má svůj flash, All Out přijde, tohle je druhý kill, Nuke ještě pohozený Elioyou, MDK, co ten třetí kill, Elioy a flash je dobrá Zonia, a nakonec, tam ten kill dotýká, Ice je v problémech. Odpálen pod svojí věž, aby dál nemohl dávat damage. A tohle jsou tři killy, znovu, pro MDK. Hodně summon spellu a obecně cooldownu. Chiu napáchal velký škody s tou Zyro, vzhledem k tomu, jak MDK byly na jedné hromadě. Byla tam snaha od Mervina odříznout Ice, což se podařilo, když mu spálil Ghost, ale nebyl z toho flash. Supa pak malo umřel v tom fightu, Adam se na něho dostal. Až moc pozadu s ním Renekton, kdyby možná měl ty dva itemy, třeba by to bral, a takhle ne. To je znovu ta situace, kdy nakonec si schytil pak Labrova. A pak, že jo, stojíš v čomprech. To poslední úplně nejlepší, freskově ten se hodně zalekl Adama, nevím kam úplně šel s tím rkojumpem. Presko je trochu zbytečně panikařil, ale nakonec jsem DK se zvládli navigovat v té situaci. Elioi se mně líbí, jak třeba byl hladový, tak proto šel, měl Zoniu. Kdyby ten Zep byl natajmovaný, tak Elioi asi neumře, protože Mervin shieldnu. Ale mohlo to být dost nebezpečně close. Nějaký get excited, asi by to bylo jenom jeden kill. Měl dál narostl Alvaro, i daleko, ale MDK okryl. Důležitý kill, bacha na Freskovi, ten ještě nemá ultimátku, aby třeba někoho pohodil do spáru svého týmu, svých spoluhráčů. MDK, track za 15, poměrně zadáčo, když hraješ teď početní výhodu. Freskovi v nebezpečné pozici a Ice je mrtvej. Ice nemá flash, nemá vůbec kam jít a MDK ani toho draka teď nepotřebují, protože je tam Baron na půl minuty bez Jinx. Je zatraceně hodně času. Jo, to bude náš BDS. To je devítka tohle. To je 9 litrů, ta hra je hotová. Ale Adam se na to Drakea nezvlátí, tam je někoho potřeboval. To bude 9 tisíc. BDS rozhodnou, tři hráči kontestí toho Barona. Já 8. Adam pushuje botlane věž. To nevím, jestli je úplně ten správný call.
Shio musí do fleše hnedka takhle na začátku, all out od Mervna. Hrozně jednoduchá záležitost znovu, ale tam ještě něco dohýluje. Baron Nashor padá. A na peníze. Jsme fakt na těch 9000. Nemohli vytězit aspoň toho Drakea? Já, jako Adam má tu botlane bounty, ale já nechápu, když napotíš Adamem na bot. Proč bráníš toho Barona ve třech? To bude nehratelná obrana bez Renekton a bez Jinx? Zyra, Corki, Blitz opravdu to neuhrajou do silných MDK. Tady dostaneme tu situaci znovu, kde Freskovi nepozorovaně prošel do enemy jungle a Ice ten jenom dostal. Takhle smáznuto, jednoduchá, čistá záležitost od MDK, kteří posléze, jak vidíme dole vlevo, na liveu zvládnu získat i celou tu Chemtech Soul. Jo, a tady jako netrpíš grab, Shio tam zkusí navolkovat, ale jako dal solidní damage. Jako ubral MDK hodně životu, ale kdybys tam měl toho Renska, podle mě třeba by to bylo ratelný s Adamem, kdybys ho tam nechal, ale Adam portil na bot, to bylo za mě velice zvláštně splitnutý. A BDS, když získali tu botlane tu Red Bounty, to jsou jenom drobný peníze v tuhle chvíli. Top lane tu Red Bounty, OK, může být, ale MDK, už se ti hrnou do báze, jsou mega silní. A pro BDS bude hodně těžký zastavit tenhle push. Právě, super je level 15. Na tom fantasticky. Teď už i třetí item pro Freskovyho, takže utíkáš i v rámci mid lane poměrně ohodně. Tři itemy na top lane. Mervna nikdo nemůže úplně zabít. Pokus přijde ještě o poslední tý dvojku, která tam stojí. Teprve 26. minuta, MDK nemusí zbytečně spěchat. Možná dojde Makeldrovi. Pokud nepřijde teamfight a rovnou rychlej finish. Jo, a ještě bude dlouho trvat ty penetemy, než tam přijdou první Kai'Sa. Zároveň ta Chemtech Soul, asi v pohodě, ale ti dva Chemtech Drakes dělají nějakou tu práci. Heal a Shield Power. Pár těch, že jo, nějaký ten healing tam najdeme. Je to až tak moc ne. Ale všechno v součtu znamená, že je těžký prostě zabíjet MDK, když už Mervina, nebo je tu backline, jakkoliv se na ně dostat. A Elioa dominuje tu hru. U 11 killů ze 12, ten je 100% kill participace. Fantastická série od něj a už by tomu jenom slušel tu sérii zvítězit, ale MDK jsou v nejlepší pozice, ve které zatím byly celou tady tuhle sérii. Ve výherní to má. Soulu jsme tady ještě neměli, máš skoro 10k goldů, to je neuvěřitelná výhoda. Já jsem s tebou, já taky kvůli výherní pozici. Ale nejde zahodit. Hlavně BDS dneska nejsou ti BDS, na kterých jsme zvyklí. A jo, nevím, kde jsme naposled viděli BDS nějak comebackovat takhle doomed hru, ale MDK jsou brutálně při chuti v rámci nějakého momenta. To je rozhodně na jejich straně a BDS jsou dneska hodně rozhození. A první takhle zaskočení v rámci playoffs je neskutečně blízko. Užil do botlane, jenom odřízen zbyl k týmu, aby Mervin a Alvaro mohli hitovat tu věž. No to nejsou zrovna ale ti dva hráči, hele. Právě, to MDK úplně nedomysleli. Potom jim možná nějaký demoniš prok, lehký damage, ale teď chybí vrzvol. Není tady Freskovi, ten ještě chvilku na top lane. Juka by sejmul, to je na jedničce dvojitumu i Corki. Ten by neměl úplně business proti tohle Trist. Pěkný snare, ale pořád je to jenom Mervin. Tank na grab a vůbec o to nezajímá. To se na třech itemech. Jenom takhle bude polechtán. A možná budeme čekat nakonec na ten spawn objektivu. Protože když nemáš tu výhru zvolený, tady Freskovi těžko se ti to a ta věž čekáš až taky Freskovi dotáhnout tu topovou vlnu. A to je docela zajímavé, že MDK, když nemají Baron buff, tak zkoušel teďka rád na tři vlny a dál v tom pokračuj. To je docela ty. Prostě hráš tu full 1-3-1. A nevím, jestli jsi schopný to tady procpat. Držíš teda díky tomuhle kompletně kontrolu té mapy. Máš všude svou vizi, nikde se BDS nedaří prospat vardy, takže asi nejde tak moc o to tady jako pušovat jiné tři lenky, ale jenom to, že jsi schopný sebrat ty vlny, zůstat safe, protože BDS nemají moc dobrý engage. A nakonec ten blitzpick, ve který já jsem věřil víc, ty míň, tak je to asi líp, protože ten blitz úplně nedorušil, co mu třeba, ale
Zase to taky není jediný problém, který vidí, že mají tady tuhle hru, tam bychom mohli hledat to z věcí. LDR dokončený. Zase na druhou stranu Kerička, MDK nemusí stavět LDR. Je úplně ignoruj. Super na čtyřech a bude dávat enormní poškození do té backline i do toho Renska. Úplně v pohodě. A Freskovi ten bude taky brzo na čtvrtým metem. Jo, to PTčko přijde na další 10, otázku, jestli přijde další 10. Ale s teleportem by eventuálně mohl. Super level 17, mimochodem mnohem větší level než kdokoliv na straně BDS. Pozadu je jenom za Freskovým, ale ten je ve tým týmu, takže to tě tolik netrápí a expu máte víceméně vyrovnaně. Baron za 25 vteřin, minuta, potom do Elder Drakea. Kontrola na mapě pořád na straně MDK. Tu vizi ve spodní straně mapy už si trošku ztratil, přece jenom hrajeme víc na Barona. Alvi je chycen grabem a je vymazán jako první. Nirven se ale nalepí na Ice a tohle nevypadá na Shia. Je to Shio mainly. Dobrý knock-up, je tam Get Excited, Ice bere dva killy. V celém fightu super, ale hnedka vrací. Sám je na Rampage. Ice by to chtěl ještě doběhnout. Další rocket grab, další shutdown. A co super? Jak on tohle zahraje? Bacha na range od Jinx. Ice nemůže pokračovat, ale 3 za 1 je relativně zázrak pro BDS. Jo, grebíky tady začaly padat, Ice se mohl rozstřílet. Mervin to taky úplně nevychytal nejlíp se svou ultimátkou. Uvidíme znovu tu situaci. Lebrov nedává Valoro zbytečně daleko, když Mervin nebyl v pozici, když Fresco není v pozici, když Supa nejsou v pozici. A pak je to Mervin, který s tím loutem se pustí hrozně deep, není schopný dorazit a zbytek jeho týmu taky nemůže úplně hitovat. A pak je když Supa, já přemýšlím se Supovi, když si zvládl vykásit dvě ulty za fight, ale ne, on si šetřil ulty až na ten moment, našel předtím lepší šanci. I využijí teleport a ten DK, aby se regroupnuli na tohle Drakea, to už je Elder Drake. No, tady to MDK nesmí spackat jako předtím v té topside jungli. Ice má flash, Nuke taktéž. Edo a Shio je nemají, to jsou klidně jungléři, kteří můžou být. Klidně cílem. Ice pracuje na redku. A dám frčí ke svýmu týmu. 9,5 tisíce životů. Nevím, jestli Freskově stihl to BTčko. A dám popuje do minus. Jdeme do fightu. Nuke je hrozně hluboko, Nuke je pryč z team fightu, Alvaro. Ztrácí sice nějaký životy, raketa. Ale Shio to úplně rád nemůže. Ice by ale z druhé strany teoreticky mohl. Pořád má flash, pořád se tady může spacovat. A Adam nachází Elioju. Tohle může být klíčový odkyt. Dobrá stopbočka od Elioji, ale bojím se, že to stačit nebude. Adam skáče dopředu. Další shutdown pro Ice. A Jinx. Ten pověstný pick. To začíná nacházet. Neptar se do Zidňuka, pak Elioja. Zapomněl to, že tam schovává Adam, pěkný play od Adama. Víte, z toho točí do Elder Drakea, ale hra začíná ještě. Ví to dost víc vyhrocená, než to chvíli vypadalo. MDK na tom Drakeu, ale to Mervin. Dobrý rok, Mervin je minus, Mervin to nemůže rád. Mervin by tady měl padnout. To je další kill. Jsi z deficitu. To je Eldra. Kde prohrávali téměř o 10k od naší Eldra. To bude i Baron. Holy moly. To bude i Baron mezi Marksmeny, tam možná byla dvojka, ale teď jsou to jenom malý, drobný, stovka. A Elioja se najednou poprvé v sérii neusmívá. Jo, jo, teď už. Není čas na toto brát odlehčeně, protože víš, že jsi byl v té skvělé pozici. A teď si kompletně co zahodil, protože Jinx. Ta nám vyskylo a dokonce vede o 100 penízku. A na midlane jenom 600. Na midu už taky zapíše a začíná vypadat víc v pohodě. A nebylo to nakonec jasný. Výherní pozici, možná jsme ji prokleli. Tady fight, kdy zase Supa nemohl hitovat v té situaci pořádně a ty nedáváš prostor té silné Zary, MDK nejsou schopni ty situace připravit tak, jak měl, přijom toho setupu mají hodně s Rakanem a s Kassantem, ale nejsou schopni tu situaci vytvořit správně pro svůj tým. No, aspoň jeden a zpět na Adama, ale to je málo, 4 hráči s Eldrem. A s Baronem Nashorem rovnou všech 5, Ice je takřka na full buildu. Víme jenom část toho BTčka. Nuke koupil potion, ví, že jeden teamfight může rozhodnout. Teď ale MDK ještě minutu nemůžou bojovat proti svým soupeřům. 9000 nás dělí. Byli jsme na tom mnohem dál.
Labrov bude hrozit se svým grabem. A BDS otevřou tý dvojku na top lane. Nebo to alespoň bude jejich plán. To je ono. Věž padá. A BDS vědí, že tam ještě těch 40 vteřin. Kdy můžeš otevřít bázi. Labrov dostane dobrý damage. To život to stát nebude. Weaver's Wall. Zdržuje ten push týmu BDS. Ještě 24 vteřin Eldro a vypadá to, že BDS se nepodaří se dostat do té 5v5ky s tím Elder Drakem. Sebrou díky tomu nějaký věže, ano. Ale ta výhoda je celá pryč, ale flashne. Je v problémech velká, možná první chyba. Za tohle se Labrov rád obětuje. Elder bude pryč. Ale Eldro ti chybí, to je ta drtivá výhoda, kterou máš, to je silná Thalia. A BDS. 35. vedou na prachy. A otvírají bázy. Jo, Jinxta se bude blížit klidně k full buildu. Velice brzo. A kolem toho BDS se schopní hrát dobře. Teď využil Eldra. Labrov našel skvělý odkyt, věděl, že Eldra nemá ještě flash, ale měl zoniu. A nestíhá ji použít. V tomhle momentu těžko říct, že by to dokázal být rozdílový. A Einstein může jeden fight i dvakrát si hrát, když padne. Takrát z toho GA. Má teda full build, ale teďka to vypadá, že BDS mají minimálně to momentum. Jsou na koni teď. A že MDK jsou trochu opaření tím, co se stalo poslední minuty v téhle hře. Dáme si nějaký ten waiting room, přibližně 3 minuty. Elder tam bude asi o půl minutky dřív než Baron, ale víme, že jeden fight může rozhodnout. Šílený. Třetí zápas mezi MDK a BDS. Takřka 10 tisíc. BDS byli na odpis a najednou to začíná fungovat. Alvaro ztrácí půlec. Jo, to je ta Jinx. Na půl buildu. Ice je přesně tam, kde chtěl být. Tímhle pikem. Ty pěkný křídílka na tím level 18, to jeho hlavbaru. Tak značí, že revive je ready. A je s tím pádem, můžeš se trochu zavolovat, nebo spíš, kdyby náhodou do něj MDK vyházel úplně všechno, tak to nemusí ještě znamenat výhru v tom teamfightu. Kdyby se Ice podařilo zabít jednou, musíš to udělat dvakrát. MDK můžou zkoušet probíhat midem. Drak bude naživu až za minutu a půl. Takže my se zatočíme tady kolem tohle prostoru a ten objektiv tam úplně není, takže MDK půjdou s midou vlnou. Je potřeba, aby BDS čistili, nenechali tak projít. Weaver's Wall od Eloy to může tady sympaticky rozdělit, ale BDS osobní sebrat tu vlnu. To je to nejdůležitější. A Labrov tahá. Tentokrát jenom Mervna. To tolik nevadí. Dobrý sidestep z jeho strany. Pouk začíná lehce bolet. A Ice teďka neohroženě. GA vybíhá dopředu. Hrozně ozřejmě, že co BDS našli na MDK. Pitky pomáhají, už je to jenom dobrý čas. Alvaro, ztratí lápka. Labrov dál. Loví ty grebíky. A ne, ne, svůj cíl. 71 tisíc. Na obou stranách úplně na stovku, je to vyrovnaný. Všechno bude up, jenom Labrov teďka nemá flash. Ale ten hraje hex flash, takže tam to tolik nevadí. Možná někde nějaký expy. Level 17 v jungli, Labrov vede o level a něco. Ale já už se tady šťourám v maličkostech. Jak říkal Tom, vyrovnáno. Bylo to 10,5. Ne. Wow. No. 10,5 tisíce, Tome. Soula. A to se těžko kouká. To svět neviděl dlouho. To ani nemusí být nějaký jako velký fanoušek MDK, tak kdybych si představil, že jsem fanoušek MDK. Hmm. Se zhrozím, když vidím tenhle gold graph. A je tam i ten Typhoon. No, není moc pěkný. Mervin dokončuje Sterex Gage. Taky zajímavý itemizace, nakreslo na to, ale je pravda. Okay. Že máš ten heal and shield power možná to trochu do toho promlouval, ale to je teď úplně jedno, protože MDK jsou v řece. Drak už je naživu, ten TP je tam úplně solo, Ada bude smazaný, tohle nebyl ten teleport. That TP sucked, jak bychom řekli. Tohle nebylo dobrý, ale Ice střílí. Mirven, dobrý štít, ale ještě lepší rocket grab a topaři. Vytáhne se, skrz Labrova. Labrov je vytažený, důležitý killy. Už je to jenom na trojici carryček. Ice musí být hrdinou.
To stejný Nuke Freskovi, Porky dozad. Mirv nehraje Varmok, takže se nedohýluje. Tohle je flank od Tristany, otázku je, jak dobrý ten flank může být, ty helbary nejsou největší. Jakmile Ice získá první kill, může to být vymalovaný, ty helbary jsou malý, ty helbary neexistujou. Co ten Elder Ice by chtěl, Ice ví, že může klidně rozhodnout tuhle mapu, ale nemůžeš hrát Smite Battle proti Eliojovi, kámo. To mělo to nebude 60! 80 životů! 60 životů! Jinx je excited, co Nuke, co Ice! A Ice se to snaží vyklikat. MDK! Vyhrávají teamfight! Mají Eldra! Mají Barona, ani nemusí možná mít. Bod vlna. 50 vteřin! Tam spěchá zvládnout MDK tu vlnu včas, než tam přijde Adam. Možná ne. Adam popne ulti. Adam teďka zkouší, on zkusí někoho zabít, ale podle mě na to nemá damage. Skočí na supu. Supa musí flashnout. Minimum životu, tam je furt ten Elder. Adam umírá 5 vteřin do Shea. Labrov. Co se to děje? Kam jsme to šli? Opilý kameraman, sakra. Zpátky na rave, ty potřebuje vidět, co se děje. Náš lebu, jak padou ty věže. Shea to ještě drží s ultimátkou. Vlna je pryč, blíží se další. Ice bude za 15 vteřin. Hra to nebude. Nuke bude up, MDK propušují midlane. Dál podle mě nemůžou jít, podle mě to může Nuke držet. Nebo, ok, MDK to zkusí. V tuhle chvíli budeš to zkoušet, Nuke ale zpátky na mapě. Minuta 20 s Eldrem, Nexusový věže. Pořád stojí MDK. Pofrčí pro Barona, co ta raketa? Teďka MDK i s Eldrem prohrávají teamfight, nemají životy. Alvaro to otáčí, MDK Adam, ještě na hrubě. Je připravený, tohle je první. Freskovi dostává solidní tečku. Je odpálený, ale je to jenom Ice, Nuke může pokračovat. Ty životy tam prostě nejsou, Nuke. Bere druhýho. To je dobrých 60 vteřin, celá minuta. Ale vlny tam nejsou, nebo... Prochází tam pár minut na midlu a BDS budou hrát na Barona. BDS budou hrát Barona na Shora. Hrát to ještě nebude. Tohle je šílený. Absolutní šílenost. Alvaro nebyl dohodnutý se zbytkem svého týmu, ten play mohl být dobrý, ale MDK na to nebyli připraveni. Alvaro ve výsledku svůj tým zatával do špatné situace. MDK se snažil pušovat supa, tohle nestýlné. Baron půjde do rukou BDS, jejich báze. Z velké části padla, ale jsou tam nexusový věže. Je tam to po Inhibitor, věž. S tím se ještě dá hrát. O to se dá opřít. Ne jeden Elder. Mhm. Ale rovnou... Rovnou tři budou. To už je třetí, že? Co přijde? Jo. To už bude třetí ani Elder. Ani ne dva. Jednou měli BDS, jednou měli MDK. Tři. Sleduj Mervina, který jsem schoval. GA prodaný za Shieldbow u Ice. Typhoony pro oba Marksmeny. Jo, to už je ten opravdový full build. Odchytnání Uka, ten neprojde, ale Mervin je tady sám. Tam přijde a ten prostě Uka umře. A to může být konec. To bylo hrozný. To může být konec, Tome. To je minuta proti Baronovi. Jak to chtěl hrát? BDS mají vlnu na midlane, tam je vlna na midlane, to bude pokus o finish. MDK chybí ten tank, MDK chybí ten frontliner, ten skoro full build Kassante. To bude hrozně těžká obrana. Tohle bude pokus o finish, BDS potřebujou dostat tu vlnu pod Nexusový věže. Jakmile ji tam dostanou, můžou vzít obě tyhle struktury a pomalu ukončovat zápas. Supa ztrácí polovinu životu. Je tam ta raketa první, Nexusová věž padne. Ta range je obrovská, Rocket Grab trefuje Alviho. BDS! Tady BDS z 10,500 deficitu proti Soule. Otáčí zápas. Mají to. A BDS! Pokračují ve winners bracketu. Okay, tak to byla úplně insane záležitost, když ten zápas dopadl podle očekávání a BDS si teda hodně odechli, wow. Že to našli, že s tou vybojovali. Tak MDK tohle musí hodně bolet, protože tahle mapa byla tak dobře rozehrána, ale pak přišly ty klíčové chyby. MDK vedli o 10k goldů, ale pak ztratili skoro celou tu výhodu během vlastně jednoho fightu, dvou minut, přišli do Barona, přišel Aldra a pak už ta hra byla hodně obtížná, protože Jinx byla zpátky, Korky byl zpátky a BDS to mohli hrát a pak MDK dělali dost chaotický rozhodnutí, ať už ten English od Alvara, když zbytek týmu nebyl úplně na jedné stránce.
teďka ten finální odchyt od Mirvena, nebo pokus o to něco udělat v enemy jungle, ale to prostě nebylo dobrý, to bylo jenom hrozný. A BDS, jo, vyklikali si to, ale že tahle série byla nabitá úplně vším, čím jenom mohla být nabitá, byla hodně zábavná, MDK, to nakonec se proměnili, ale budou hodně nebezpečným soupeřem teda do loses bracket, to MDK rozhodně dostat nechceš. Obě ty strany mince jsou teďka, jaký BDS uvidíme ve winners bracketu. Co když BDS měli jenom jeden špatný den, MDK to mohli potrestat, byla to ta příležitost, nebo MDK jsou taky nebezpeční, BDS možná na úpadku. Tyhle playoffs, tahle jedna BO3 nám začala psát příběh, na který já se neskutečně těším. Jo, je to tak, BDS teda pořád samozřejmě mají tu naši víru. They are so strong at this point. No for sure. BDS pushing. Nobody at this point can tank a Blitzcrank hook except for Cassante, and Cassante is down. I think this has to. Na 30. minutě na tom hyperkeríčku. Jo, je to tak, a jste nakonec našel. A já hlavně doufám, že MDK budou teda zajímavým týmem do těch playoffs, protože by tomu přidal nějakou zajímavost, že by LEC nebylo jenom po této čtyřce, ale máme tady nějaký tým, který může být reálně contender, to všem mě těší a myslím si, že to LEC docela potřebuje. Určitě. A vy samozřejmě kromě kupování lupenů na 3. a 4. srpna do Svitav, tak přijďte koukat i zítra. Znovu budeme startovat v 5. Čeká nás asi jeden mismatch G2 proti Karmin Corp, ale taky nás čeká BO3 mezi našimi zbývajícími čtyřmi zástupci v LEC. Tomáš Najčer, Kněžínek, Marek, Humanoid, Brázda, proti ním Patrik, Jiru, starý dobrý šerif a Adam, Jackis, Jeřábek. Tato levá zveme, TX, Fanatic, bude obrovský banger. Už nás tady vyhání, jo, pěkně z berlínské produkce. Mějte se krásně a zítra v 5 se vidíme znovu.